Noční krizové centrum neboli teplá židle. Jedná se o službu, kterou v průběhu zimy využijí tisíce lidí. Zázemí zde najde každý, kdo není agresivní a respektuje stanovená pravidla. Město Brno provozuje jednonoční krizové centrum, které je v provozu od 1. listopadu do posledního března a od 1. prosince do posledního února jsou k dispozici noční krizová centra Armády spásy a diecézní Charity Brno. Noční krizová centra tvoří ve městě ucelenou síť. Jednotlivá střediska mezi sebou úzce komunikují a systém pokrytí jejich služeb je široký. Tím, že pracovníci center chodí do míst, kde se lidé bez domova zdržují a tuto službu jim nabízejí, přispívají ke snížení rizika, že by bezdomovci mohli na ulici umrznout. Ten příchod je mezi 21. a 22. hodinou večerní, takže v tom rozsahu té jedné hodiny a ráno odchází nejpozději v 7 hodin. Vzhledem k tomu, že se průměrná vytíženost center pohybuje okolo 70%, je v současnosti podle jejich pracovníků jejich počet dostatečný. Mimo tento termín 1. prosince až k posledního února se tato služba otvírá i v případě, že teploty venkovní klesnou pod minus 5 stupňů. Vedle nočních krizových center mohou lidé bez domova, kterých město eviduje okolo 2000, využít dalších služeb nejen v zimním období. Mezi ně například patří noclehárna, azylový dům anebo nízkoprahové denní centrum. V rámci denního centra azylového domu jsou pořádány takzvané workshopy, divadelní workshopy, kdy lidé vlastně z ulice si mohou nacvičit nějaké divadelní představení. Mnohdy to vyjadřuje vlastně jejich život, který trávili na ulici a z toho pohledu i psychoterapeutického jim to pomáhá zvládnout tu jejich obtížnou situaci, kdy se zpátky začleňují do společnosti.